Je tady další UFO rozhovor dnes s podnikatelem, filantropem, s člověkem, bez kterého by to měla trutnovská kulturní scéna určitě těžší. Pozvání k mikrofonu přijal Rudolf Kasper. Dobrý den. Dobrý den. První otázka, proč podporujete kulturní sféru ve městě, proč realizujete kulturní projekty pro své zaměstnance? Co vás k tomu vede? Tak já jsem rodilý Trutnovák, strávil jsem tady své mládí, svá studia a teď tady podnikám. A kulturu a společně s kulturou sport považuji za to nejlepší, do čeho můžu investovat, tak aby region se rozvíjel, aby tady vyrůstali čím dál lepší lidé. Tím aktuálním kulturním počinem je tvorba sochy, která by měla stát před sídlem vaší firmy. Ten nápad přišel z čista jasna, nebo jste to plánoval dlouhodobě? My jsme měli záměr něco vybudovat tady, nějaké umělecké dílo, dotvořit vstup před naším hlavním sídlem, před sídlem firmy. Takže já jsem si nechal dělat i jiné návrhy sem před vstup. Potom jsme se potkali poprvé s panem Suškou při vernisáži jeho výstavy před 2 lety tady v Trutnově. Padli jsme si do oka jako lidé, ale mě zaujalo také to, že pan Suška jako umělec pracuje s materiály, které zpracováváme i my ve firmách. A to je kov, nerezy, ušlechtilé kovy a také dřevo. Popište tu sochu, jak bude vypadat? Tak bude to poměrně velké dílo, 8,5 metru vysoké, které poroste z vody, je to abstrakce, jednoduché tvary a je vytvořené vlastně technologií laserového řezání, tváření těch plechů a sváření a broušení, což jsou technologie, které my běžně používáme pro naše průmyslové výrobky a chtěli jsme tím také prezentovat, co se tady u nás ve firmě dělá, co umíme. Věříte, že se krasavice bude lidem líbit? Neobáváte se i nějakých negativních reakcí? Tak obavy nemám určitě a nikomu nebudu vnucovat, aby se líbila. Mně se prostě líbí, panu Suškovi se líbí a je to umění, je vždycky kontroverzní a na tom je to pěkný. Protože myslím si, že věci, které se, když byly vytvořeny a priori všem líbily, tak většinou neměly dlouhého trvání. Kdy si lidé budou moci tu sochu prohlédnout? Kdy bude umístěna před sídlo vaší firmy? Tak máme pevně stanovený termín, je to sobota 31. května ve 14 hodin, kdy pozvali jsme řadu hostů, ale mají možnost přijít všichni zaměstnanci se svými rodinami a tady bude odhalení, máme u toho dohodnutou i kulturu, protože v Trutnově probíhá v těch dnech cirkův, takže Laputika nám tady předvede jeden ze svých nových kousků, bude tady muzika, myslím si, že to bude příjemné odpoledne. Zmínil jste cirkův, pravdou je, že nejen sochařské umění je předmětem vašeho zájmu. Jak relaxujete? Máte rád hudbu, výtvarné umění nebo třeba rád zajdete i na ten cirkův? Nijak se nevyhraňuju v tom navštěvování kultury a v relaxu u umění a kultury. Nicméně, když si vemu hudbu, tak raději navštívím pěkný koncert, kvalitní koncert klasické vážné hudby, někdy jazz. Už daleko míň moderní věci. Stejně rád si zajdu na kvalitní výstavu, za kvalitní architekturou. Včera jsem se vrátil z Barcelony, to zase bylo pro mě dobíjení baterek. Cirkův je určitě věc velmi pěkná, moderní a já, protože jsem sportovec a podporuji sport, mám sport rád, tak tam jako vidím i to skloubení umění vlastně s vrcholovým sportem, s akrobací, takže chodím rád, byli jsme i loni na několika vystoupeních a chystáme se i letos. A považuji to pro Trutnov za jednu, vložně opravdu ne-li nejpovedenější, tak jednu z nejpovedenějších kulturních akcí. Otázka na závěr. Je tady něco, co už v tuto chvíli kulturního dalšího plánujete? Tak v první řadě plánuju dál podporovat kulturu v Trutnově, protože nejen UFO, ale i Trutnovská galerie, kde jsme generálním sponzorem už 3. rok, jsou významné kulturní počiny v Trutnově a Trutnov si myslím, že získává, je to o tom a vracím se k tomu, co jsem řekl na začátku, získává tím Trutnov jako město, ale zejména tím získávají jeho obyvatele, které ta kultura od mládí vychovává až po tu nejnáročnější, nejkvalitnější kulturu, která v UFU dnes je k vidění. Rudolf Kasper, děkuji vám za rozhovor a hodně štěstí. Také děkuji.